Čau. Co je? Co je? Ty ze mě děláš prdel? Co jsi to kurva odvysílal? Můžeš mi říct, proč se mnou všichni snažíte vyjebat? Úplně mě zničit. Jak jako vyjebat? A ten kokot Noga, ten je v tom už zase? Kdo? Tyhle, přestaň ze mě dělat kokota, o co vám jde? Dělá vám dobře sabotovat mi biznis. Z radosti traumatizovat celou generaci malých děcek. Hele, uklidni se. Všecko jde podle plánu, jak jsi chtěl, tak já nevím, co řešíš. Přestaň mě srát, vrba, o co vám jde? To neřeš, prostě mi věř. Seru tě, končíš. Přes týden se ti ozve můj právník. Nazdar. Jak jako končíš? Jak jako končíš? Ty vole, kolik já jsem tady pro tu televizi udělal? A ty mi řekneš končíš. Hele, uklidíme se, emoce stranou, ty mi dáš ještě jednu šanci a bude dobrý. Ty mi dáš ještě jednu šanci. Poslední šance a bude to dobrý. Slibuju, přísahám.